Největší festival gastronomie u nás, Prague Food Festival, který možná navštívili mnozí Plzeňané, odstartoval už ve čtvrtek 26. května v Míčovně Pražského hradu. Jedním z hlavních témat letošního festivalu byla gastronomie za doby Karla IV. Celý večer začal vystoupením solistů baletu Národního divadla. Následovala modní přehlídka, která se nesla v duchu filozofie Taste Waste, tedy nejsem plýtvák, kterou Pavel Maurer prosazuje v naší gastronomii. A tak byly všechny prezentované modely, tedy korzety a vesty z dílny studentů Vyšší školy oděvního návrhářství v Praze, vytvořeny ze zbytků, ale přesto jim to na půvabu a přitažlivosti nikterak neubralo. Na molo vystoupila také herečka a výtvarnice Jana Krausová. Já nejsem modelka, takže mám tady ráda celou tu akci, mám moc ráda, jsou mi přátelé Monika s Pavlem a myslím si, že to dělají báječně a mně se líbil ten nápad a hlavně se mi líbily i ty studentky, které tedy dělají tu módu, tak jsou vlastně takový ještě mladý, mají nápady. A ten model, co jsem si vybrala, tak ten je takovej spíš vtipnej. Mě utkvěl jenom tím, že mě přišel jiný než ty ostatní, že měl takovej jako humor vlastně. Já jsem nadšená hlavně tím prostorem, protože jíst v Královské Míčovně Pražského hradu je úžasný a samozřejmě přijít podpořit tady mého profesora, pana Maurera, je ještě daleko větší. Bývalého profesora a to byla úžasná žačka teda samozřejmě. No. Děkuju, bylo to oprsa teda. No dokonce někde i chodila na přednášky. No jasně. Jsem ráda, že tady to můžeme podpořit teďka i vlastně jako za hlavní město Prahu. V Míčovně Pražského hradu se podávaly speciality, které nejspíš jedl Karel IV. A nutno dodat, že bylo opravdu na čem si pochutnat. Takové hovězí se šípkovou omáčkou opravdu nemělo chybu. Pavle, můžete prozradit divákům televize Plzeňská jednička, co chystáte za novinky v příštím roce? No, my se snažíme to samozřejmě moc neprozrazovat, ale pro vaši televizi samozřejmě nemůžu odmítnout. My chceme, aby Praha taky věděla, co se dělá mimo Prahu, takže my sem zveme víc a víc regionálních, lokálních producentů. Letos jich tady je asi 15 a my chceme v příštím roce opět oslovit takový ty nejlepší farmy, nejlepší restaurace z celé republiky, aby jednak Pražáci zjistili, že se taky vaří někde jinde než v Praze dobře a naopak, aby zase si zkusili ty restaurace nebo ty producenti jídla a pití to nejsilnější konkurenční prostředí. A ochutnali. Pavle, a na co se letos, na tom letošním festivalu nejvíc těšíte? Co určitě ochutnáte? No, já se chystám ochutnat tatarák podle restaurace, nebo spíš farmy, která se nachází na Plzeňsku, protože tatarák já si hned tak někde nedám, ale vím, že oni ho mají z dobrýho masa, mají to vítězný tatarák se soutěže, takže to bych rád ochutnal. A potom se těším na restauraci, která vaří vegetariánská jídla, a oni tomu říkají etno, a je to prostě jako v etno stylu, takže jako zkusím to hodně, hodně maso, a potom hodně vegetariánský, a pak si nakonec chci dát takovou americkou, říká se tomu frozen jogurt, takovou jogurtovou zmrzlinu, kterou si každý nakomponuje nahoře, ty dobrutky, ty ovoce a grilláče sám. Pro televizi Plzeňská jednička z Prague Food Festivalu Marcela Durasová.